posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka ústředního výboru Komunistické strany Československa a těchto orgánů. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovy, po slové noci, která dozad bodá díku, tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovi. Však ne tak jako včera, dnes už bez šeříků, však díky za železné holubičky míru a díky za polibky z chutí hořkých mandlí, v krajině přelíbesné zavraždili víru. Na cestě rudé šípky, jako pomník padlých, vám poděkování a vřelá obětí za provokování a střelbu do dětí. A naše domovy nechcou vám domovem. Svědky jsou hřbitovy páchnoucí olovem. Vím, byla by to chyba plivat na pomníky. Nám zbývá naděje, my byli jsme a budem. Balšoje vám spasíba, bratě, za chvátčiky. Spasíba, bolši, nikak dáně zabudím. Nikak dáně zabudím. Tisková agentura Sovětského svazu je pověřena oznámit, že straničtí a státní činitelé Československé socialistické republiky se obrátili na Sovětský svaz a ostatní spojenecké státy s prosbou o poskytnutí neprodlené pomoci bratrskému československému lidu, včetně pomoci ozbrojenými silami. Tato žádost byla vyvolána nebezpečím, které hrozilo v Československu existujícímu socialistickému řádu a ústavou zajištěné státnosti ze strany kontrarevolučních sil, které se spikly s vnějšími socialismu nepřátelskými silami. Mnozí českoslovenští občané vyjadřují vojákům spojeneckých armád své uznání za včasný vstup do Československa za pomoc proti kontrarevolučním silám. Sovětská agentura TASS dále pokračuje. Podvratnou činnost provádějí tytéž protisocialistické živly, které v posledních měsících den ze dne napadaly základy socialismu v Československu, Komunistickou stranu Československa a přátelství se socialistickými zeměmi. Za celou touto kontrarevoluční činností je patrna řídící ruka imperialistických kruhů. No, přišli na pomoc k slovenskému národu. Для того, чтобы Чехословакия не стала на путь реакции капитализма, для того, чтобы сохранить независимость Чехословакии и также в целом укрепить социалистический лагерь. А вы думаете, что здесь была контрреволюция? Да. Что вы у нас видели из контрреволюции? Пожалуйста, во-первых, пресса им сообщала. Вот. Также, ну, лично я, скажем, ничего не видел здесь у вас. Но в Праге взять. Стреляют по советским войскам, поджигают танки, бронетранспортеры. А наши люди вас у нас приветствовали? Не совсем тепло. Встретили, конечно. Не совсем? Не совсем тепло. Наши люди сказали, что вы захватчик. Что вы о том думаете? Советские войны никогда не были захватчиками. Нет. Это знает отлично чешский народ. Но мы искали, что у нас не была контрреволюция. Это разберется правительство. Наше и ваше правительство разберется с этим вопросом. Sovětští vojáci byli svými politruky vyzbrojeni pádnými a hlavně pravdivými argumenty. Po příchodu spojeneckých vojsk bylo v mnoha tajných ukrytech vzato několik tisíc samopalů, stovky kulometů a granátometů.
V dalším odhalení sovětských propagandistů se praví. V pražském domě novinářů bylo nalezeno 13 kulometů, 81 samopalů a 150 beden s náboji. Pokud okupanti vůbec něco našli, byly to zbraně vyrabované ze skladů lidových milicí. Mohli být klidní, neohrožovala je žádná kontrarevoluce, ale ani naše armáda. Je tragické, že profesionální politici, muži pražského jara, pochopili až 20. srpna večer, odkud hrozí obrodnému procesu skutečné nebezpečí. To už bylo opravdu pozdě myslet na obranu. Předsednictvo Ústředního výboru komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Vrchní velitel branné moci už měl opravdu jedinou volbu. Dát rozkaz ke kapitulaci. Armáda poslechla. Byla ochromena traumatem otrocké a slepé podřízenosti svému spojenci a bratru ve zbrani. Je to zlé, protože já jako voják a teď mám říkat takové věci, já sám jich taky nestřílel. A dokonce i v Jihlavě tam to došlo tak daleko, že nařídili veliteli pluku, tankového pluku složit zbraně, velitel odmít, dali povel palbě, velitel dal taky povel k palbě, náš teda velitel, no a nakonec nikdo nevystřelil, protože to je hrozná věc, to si tady na Václavském náměstí těžko kdo dovede představit, co to je, kdyby jenom na každé straně byla tanková rota, kdyby to nebyl pluk, kdyby tady jenom tady na jedné straně 10, na druhé straně 10 a ty to začali po sobě šlehat, no tak se to za 20 let nedá dohromady tady. A tyto moderní zbraně, ty jsou určené k tomu, aby jich nikdo neužíval, protože to má takovou hroznou ničivou sílu, že to nedá nikdo dohromady, to nikdo nezaplatí, nikdo to nespraví. No a teď by třeba já bych měl propagovat, aby armáda něco podnikla. Armáda tak mohla podniknout víc, to se ví. Mohla například sem tam nějaký transporter nastěhovat do Ruzině na rozjezdové plochy, na přistávací plochy a byli nemožní, protože nemohli s těžkou technikou přistávat. Jenomže to je to, zase když je zrada ve vlastních řadách, když hned Šalgovič a celá naše kontrarozvědka, když dostali avizo už den předem, dostali ještě posilu z Moskvy a... Ne, dělejte. Horní část Vinohradské třídy je už plná tanků okupačních vojsk. Zatím se blíží k rozhlasu pomalu. Ze střechy rozhlasu bylo vidět nejméně 10 obrněných vozů. Lidé se opět snaží zabarikádovat pomocí automobilů a těžkých nákladních vozů. Zatím okupační vojska nemají přístup k rozhlasu, ale nevíme, jak ještě dlouho se udrží tato situace. V tomto okamžiku se ozvala ostrá střelba z Vinohradské třídy. Vážení přátelé, pokud mě ještě slyšíte, prosím vás znovu jménem pracovníku rozhlasu. Nedělejte nic, co by vedlo ke zbytečnému krveprolití. Vyčkejte, až se ozve naše legální vláda, ústavní činitelé. Nepomůžeme ničemu v současné situaci tím, že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce, která v současné době nemá žádný smysl. Vedla by pouze k obětem, které nikdo nechce, aby padly zbytečně. Prosím tedy znovu, přátelé, uklidněte se, rozejděte se, nemá to v současné chvíli u nás před rozhlasem žádný smysl. Děkuji vám. Držíte střelbu. Vážení priatelia, napriek střelbe a napriek citovému pohnutiu, ktoré všetci prežívame, zachovajte kľud.
Jen jediný život by byl zbytočný v dané situaci. Verme, že pravda zvítězí. Celkový počet obětí v srpnové okupaci je 60 až 90 mrtvých a stovky zraněných. Sovětští novináři však šířili své vlastní informace. Hlášení Československého rozhlasu o mrtvých a raněných v různých městech komentovali takto. Tyto zprávy jsou zlostnými výmysly, které měly za účel vyvolat u prostých občanů nenávist ke spojeneckým vojskům. Žaluji. Já, podepsaný, činím oznámení pro podezření z napomáhání k vraždě a těžké újmě na zdraví na Alojze Indru, Vasila Bilaka, Drahomíra Koldera, Nového Jakeše a další nám neznámé pachatele. Jmenovaní jsou podezřelí, že přivolali cizí mocnost, která svým počínáním způsobila dne 21. srpna 1968 smrt Zdeňka Příhody, narozeného 27. listopadu 1941, Milana Kadlece, narozeného 26. září 1947 a dalšího nezjištěného mladého muže. Dále byla způsobena těžká újma na zdraví převážně střelnými zbraněmi více než 65 osobám, ošetřeným dne 21. srpna 1968 na chirurgické klinice profesora doktora Poláka ve Vinohradské nemocnici. Podepsán doktor Milan Jaroš. Večer jsem se byl podívat na promenádě a za chvilku se ozval hukot a blížily se ruské tanky. Když jsem byl na náměstí a díval jsem se, jestli najdou východisko z města, tak se ozvala na Brněnské ulici střelba a na to ze všech vozů začali vyskakovat vojáci a střelili po lidech. Všichni se rozprchli a já jsem utíkal k zámku, teda k muzeu, a zde jsem dostal ránu do zad, klesl se na zem, kousek jsem se ještě plazil a nakonec mě příslušníci VB otáhli do bezpečí. Provedli jsme pitvu tří zemřelých lidí. U všech tří jsme zjistili střelná poranění. U starého muže zasáhlo srdce přímo. U mladého muže byla zasažena velká tepna, která vychází ze srdce a z toho vykrvácel, a mladá žena byla zasažena do prodloužené míchy. Můžeme říct dále, alespoň jako předběžný takový posudek, že u všech tří šlo o zasažení střelnými ranami, velké razance a z dálky. To je zatím všecko, co bychom mohli k tomu říct. Oni byli postřeleni ze předu nebo ze zadu, prosím vás? Všichni tři byli střeleni ze zadu. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo. Tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Zavírej vrátka. Jak už jsme vám včera oznámili, byl včera večer přepaden okupanty televizní vysílač Krašov. S průběhem této pirátské akce vás nyní seznámíme vyprávěním přímých účastníků. Brána byla zavřena. První je naváděl Gazík, ten zůstal stát před bránou, jel kousíček jako stranou, zabočil a za ním měl hned tank, který bránu rovnou projel. Za několik minut byli nahoře za rachotu skla, ušat za hrozně rámu, jsou nás vyzvali, aby jsme teda to pracoviště opustili a nahnali nás do sklepa, poslali nás ke zdi a museli jsme vyčkávat pod stráží samopalů. Zatím oni tady řádili nahoře. Vidíme všechno, že je prostříjeno. Já mám dojem, že všechno, co svítilo nebo se hýbalo, tak
bylo prošito samopalem. No jistě, na to se asi především soustředil, pač všechny obrazovky, všechny monitory, všechny měřidla, to všechno rozstřílený. Snaď na Kaideo nejvíc zapůsobila chvíle, kdy zasly bětla a rozsvítilo se nouzové osvětlení. A vojáci se zpočátku lekli a jeden, co nás hlídal, ukazuje, že jestli to světlo ještě jednou zasne nebo blikne, takže nás postřílí. Ta technická škoda je velmi značná, nehledě na škodu morální, kterou tím napáchali. Tak zhruba původně to starý zařízení, který tady běhalo, ne ta nová přístavba, tak dělala tuším 570 milionů. Otevřený dopis komunistů, důstojníků pražské posádky. Lekce o přátelství. Tato okupace je těžkou a ničím neopodstatněnou urážkou Československé lidové armády, všech československých vojáků a důstojníků, vašich někdejších soudruhů a bratrů ve zbrani. Přišli jste v noci, zaskočili zem spící a armádu obrácenou čelem proti nepříteli na západní hranici. Plnoprávnému členu Varšavské smlouvy Československé armádě jste upřeli její nejvýsostnější a nezadatelné právo chránit bezpečnost, suverenitu a svobodu vlastní země. V srdci nás pálí hluboká urážka a pocit zrady od těch, které jsme považovali za bojové druhy na život a na smrt a kteří nám nyní svým nehorázným a nesmyslným počínáním v ulicích našich měst dávají lekci přátelství a pomoci. Statečně vystupoval i generál Bohumír Lomský v Národním shromáždění v souvislosti s provoláním k občanům Československa. Považujeme za nutné vyslovit oficiální protest vládám a parlamentům zemí, jejichž vojenské jednotky se nacházejí na našem území proti svévolnému porušení suverenity státu. Generální stávka. Důstojníci slánské posádky. Asi kolem 11. hodiny žádali, aby někdo z nás z velení přišel na Národní výbor, že obdrželi od okupačních vojsk ultimátum směřující k okamžitému smívání všech nápisů, které rozhořčují okupační vojska. Dozvěděli jsme se tam, že nadporučík, komzomolský pracovník toho útvaru, měl přijít za náčelníkem oddělení veřejné bezpečnosti s tím, že ho žádal, aby okamžitě přijal opatření k smívání a odstraňování nápisů, které vyjadřují názory, že vojska, které jsou tu, jsou okupační vojska, srovnávají se s fašistickými vojsky, že tyto hesla je rozhořčují a nemohli by zabezpečit kontrolu nad všemi svými podřízenými vojáky, aby nedošlo k některým nepředloženým činům. V této souvislosti dal ultimátum do 1 hodiny odpolední. Já bych chtěl zdůraznit, že prozbu, kterou sovětští soudruzi vyjadřovali, podkládali ze své strany možným použitím zbraní, zvláště zdůrazňovali, že nápisy na silnicích jsou schopni a připraveni smazat pásy tanků a na zdech a plotech, že taktéž použijí k smazání nápisů tanky a transportéry.
počítat s tím, že český národ vytvoří kolem nich spálenou zemi, že jim nikdo nepodá ani kapky vody. I ve slaným s vodou jsou velký potíže, protože přeřezávají hadici, zahazují klíče od hydrantu, ničejí ten hydrant vojáci. A teď říkají, i v nepříteli, i v rahovi se podává voda. A vy, kteří byste nám měli být vděční, že jsme vás přišli osvobodit od revizionistů a imperialistů, nám nechcete vydat ani kapku vody. No na to vznik ten názor, že teda ani kapku vody jim nepodáme, jestliže se nestanou zpátky do svých zemí. Na několikré požadavky opakované, které byly soustavně odmítány z naší strany, nakonec řekli, že tu vodu si násilím vynutěj a že teda jestli chceme předejít ozbrojenému konfliktu, aby jsme přistoupili na ten výdej vody přímo z kasáren. Nespí vodu z našich kasáren, protože přes ten soustavný odpor my chceme zabránit konfliktu ozbrojenému, tak jak nám nařídil prezident republiky. Mimo některé posádky, které doposavat zdorují v tom výdeji vody. Co tomu všemu říkáte? Tady té situaci u nás, jo. No já celkem jsem dost optimistický, protože jestliže v této věci to někdo vyhrál, tak jsme to byli my, protože s námi je celý svět. A svět dneska nebojuje kanonama, a to, jestli oni přijeli na nás s těmi kanony a s tanky, tak kdyby ta děla byla, jak chtěla, měla velkou ráži, tak čím by byla větší, tím by to sešlo větším barbarství, protože toto moderní lidé tady toto tím pohrdají takovými těmi násilnostmi. A zvlášť, když to máte skré nebo padat mrtvý. Tady jde o něco jiného. Tady jde o to, kdo má pravdu v této věci. Jestli národy mají právo si vládnout nebo ne. Když my říkáme, že mají si národy právo vládnout, říkáme to, co oni hlásali vždycky proti Angličanům v Indii, proti Holanďanům v Indonésii, proti Belgičanům v Kongu. A zapomněli akorát to přidat, že i my máme taky jakousi tisíciletou tradici své vlastní vlády a že stejným právem i my jsme schopni si vládnout. Dokonce, kdyby se to spočítalo, kolik je vyspělých, rozumných a kulturních lidí u nás a kolik u nich, tak na procenta bychom to vyhrali možná na 10%. Děkuji vás, prosím. 6 dní trvala euforie v ulicích. A také napjaté očekávání. Jaké budou výsledky jednání v Moskvě? A pak přišel den 7, hodina pravdy. 7 vězňů násilně dovlečených do Moskvy a 7 kolaborantů, kteří připravovali okupaci a nikoho nezastupovali, podepsali v Moskvě svůj i náš ortel. Komuniké z československo-sovětského jednání v Moskvě ze dne 27. srpna 1968. Veškerá práce stranických a státních orgánů na všech úsecích jejich činnosti bude zaměřena na zajištění účinných opatření v zájmu socialistického zřízení, vedoucí úlohy dělnické třídy a komunistické strany, v zájmu rozvoje a upevnění přátelských vztahů s národy Sovětského svazu a celého socialistického společenství. Bylo dosaženo dohody o podmínkách odchodu vojsk z území Československa v závislosti na normalizaci situace v Československé socialistické republice. Jinými slovy, to znamená návrat ke starým pořádkům a souhlas okupací. Naši lidé komuniké rozhořčeně odmítli a považovali je právem za nový Mnichov. Zklamaní byli i vojáci, kteří se cítili jako v roce 1938, kdy jsme opouštěli pohraniční pevnosti. Byl to definitivní konec všem nadějím. Co se mnou děláte, nechci se rozdvojit, v hlavě mi tuhne šedý kus cementu a hlas za sklem zavelí odpojit. Konec písně, konec zpěváka, konec experimentů. Konec písně, konec zpěváka, konec experimentů. Konec písně, konec zpěváka,
konec experimentů.